Mazinského diamant je jedním z nejcennějších předmětů na světě. Ten nám vydělá Majland. Volej ochranku! Sraz na obvyklém místě. To zvíře mělo ten diamant. Chci toho klokana! Příběh klokanice Joey. Zkouším si vzpomenout na vůni mámy. Cítím jenom vlhkou srst. Ale to jsem možná jenom já. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Dynin velký zápas. No, to je katalog květin. Jubí! Zbožňuju květiny. A na co potřebuješ květiny? Přihlásil jsem se do soutěže o nejupravenější staveniště. Chystám se tu všude udělat velký úklid. Zbavím se všeho nepotřebného a vyzdobím dvorek květinami. Vlastně bych sebou měl hodit. Soutěž je už dneska. Porotci přijdou přesně v 5. Takže, parto, Max tu pomůže Bořkovi uklízet dvorek a ostatní půjdou se mnou připravit fotbalové hřiště na večerní zápas. Připraveni? Ano, ano. No, snad. Takže jedeme. Dokážem to připravit? Jasně, dokážem. No, snad. To je něco. Opravdové fotbalové hřiště a přímo tady. Jupi. Takže, Rolíku, ty se postaráš, aby bylo tohle hřiště opravdu rovné. Ano, postarám, Týno, válcuju a rovnám. A teď ty, Béďo, máš tu... Barvu, Týno, tady je. Není divu, že Bořek říká, že jste ten nejlepší tým. To je skvělé. Zatím to tu všechno připravím. Díky. Naschle. Prosím tě, Maxi, dojď do zahradnictví a vyzvedni ty květiny, ano? Už jsem na cestě, Bořku. Nebude to jednoduché, Micko, ale snad bychom mohli mít dvorek do 5 hodin hotový. No dobře. Válcuju a rovnám. Děkuju, Béďo. A je to. Hej, hop. Pojď, Luďo, trochu si tady zakopeme s míčem. Zakopat si? Já? Já budu hrát. Vážně, Hugo? Jupi. Sleduj, Julčo. To ne. Týno, dávej pozor! Cože? Oh, honem pryč! Oh, kde se tady vzal? Je, Týno, podívej! To je hrozné! Je na čase zmizet. Hugo, to jsi kopnul ty? Skvělý kop, co, Týno? Byl opravdu vysoký. Hugo! Oh, promiň, Týno. Nechtěl jsem ti pokazit čáru. Jen jsem ukazoval Julče pár fotbalových triků. Tak, teď můžeš dojít pro kbelík s hadrem a ukázat Julče pár úklidových triků. Hugo, vždy k službám. Bořku, chci říct, Týno. Promiň, Micko, potřebuju právě tady upevnit držák na košík s květinami.
Díky, Micko. Pro pána. Děkuju ti, Micko. Určitě si najdeš lepší místo na vyhřívání. Doufám, že Max přijede ze zahradnictví co nejdřív. Nebo ten dvorek nedokončím. Už jsem tady, Božku. Výborně, Maxi. Nejdřív vyložíme všechny květiny a pak se zbavíme toho harampádí. Ahoj! Micko! To ne! Maxi, vrať se! Co se stalo, Božku? S tím haraburtím si nabral i Micku. Promiň, Micko, netušil jsem, že jsi tam vzadu. Ach jo, a můžu tu uklízet znovu. Tímhle tempem nebude dvorek hotový nikdy. Snad je Týna na tom líp než já. Já bych to prostě nechal, jak to je. Tak jdem na to, Lúďo. Tak, už zbývá pověsit jen koš s květinami a dvorek bude hotov. Och, vím, že by to bylo báječné hnízdo ptáčku, ale díky tobě ty kytky trochu slehly. Ptáčku! Hotovo. A ještě nám zbyl čas. Jste skvělá parta. A můžeme si teď dát jednu hru? Prosím. No, porodci nepřijedou na dvorek dřív, jak v 5 hodin. Máme ještě čas. Jupi! Tak, zase vypadají, jak mají. A teď bych se měl ještě upravit já. Hele, Božku, máme návštěvu. Pro pána, porodci jsou už tady. Je. Mě nechytíš, přihraj. Mámo, bezva. Sleduj mě, Julčo. Týna se trefila. Týno, to byl pěkný kop. Opravdu vysoký. Byla to legrace. Ale teď bychom se už měli vrátit na dvorek. Je skoro 5 hodin. S Bohem. Ahoj. Ahoj, Božku. Povedlo se ti to, Božku. Vážně, je to moc pěkné. Vypadá to opravdu náramně, Božku. Opravdu. Ten dvorek vypadá prima. Viď, Micko. Ptáčku, rychle odleť, než přijedou porodci. No to už je pozdě, Týno. Porodci přijeli dřív. A už jsou pryč. Opravdu? A co říkali? Řekni mi, co porodci říkali, Maxi. Já nemůžu, ale Božek ano. No, byli jsme úplně poslední stavebnictví. Opravdu si to tady pořádně prohlédli a... Vyhráli jsme první cenu v soutěži za nejupravenější staveniště. Hurá! To je skvělé, hned mi to bylo jasné, když Božku, jsem to tu viděl. Božku, to je báječné. Gratuluju. Ten dvorek vypadá opravdu upraveně, ale ty jsi, Božku, celý špinavý. Máš pravdu, Julčo. Štěstí, že to nebyla soutěž o nejupravenějšího stavitele. Ale Týno...
České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.